Já děkuji moc Honzovi za pozvání. A zase taková rychlovka to nebude, dneska máme 15 minut, takže tady máme jenom 48 slidů, takže si myslím, že bude v pohodě. Já teda se velice stručně představím. Já se věnuju dvou věcem. První je stavění firem, projektu, biznisu, to znamená mentoru ve spoustě tady českých nebo evropských inkubátorů a pomáhám lidem stavět firmy. A kromě toho vlastně řídíme nějaké svoje projekty. Všechno děláme B2B, to znamená, že pomáháme firmám v různých věcech, ať už je to v marketingu, nebo v obchodu, nebo k tomu, aby pracovali efektivně. Doufám, že už mě teda někdo chtěl vyskončit. Každopádně to není důležité. Já vlastně jsem si dneska připravil jenom opravdu takový jako strašně rychlý průlet toho, co my radíme firmám, protože normálně ta prezentace má 480 slidů. A tady jsem dělal takový jako fakt průlet. A já jsem strašný fan dánou inovací a do nových technologií, protože neuvěřitelně zjednodušují lidem život. A já vidím obrovský potenciál v tom, že vlastně strašně málo lidí ty technologie a ty možnosti využívá tak, aby opravdu byly ku prospěchu. A já vždycky jsem úplně jako zhrozený, když se dívám na lidi, jak ovládají počítač úplně stejně jak 10 nebo 15 lety. Jak vlastně absolutně nevyužívají ty možnosti, jako máme dneska. A teď nemyslím to, že by museli se z nich stát ajťáci, ale zkrátka je to o tom, a Seth Godin jednou napsal výborný článek, že jedna z nejlepších věcí, co může člověk udělat, je jednou za 2-3 roky si pozvat nějakého ajťáka, ať si sedne vedle něho a sedí zhruba 2-3 hodiny a dělá mu shadowing, to znamená dívá se, jak pracuje. A pak až vám řekne, jak se ty věci dají dělat jinak. Protože člověk vlastně nerad mění způsob svojí práce, změna bolí často, často je to na začátku práce navíc. Ale přitom pak může zjistit, že ta směna je nejvíc prospěšná. A já se apnu zvuk, protože vám pak něco pustím. Takže, 21. století nabízí to, že počítač umí daleko víc než předtím. Počítači umí automatizovat práci, dokážou automatizovat repetitivní tásky, to znamená ty věci, co děláme pořád dokola. Já se jenom zeptám, kdo z vás třeba na počítači využívá prediktivní zadávání textu? To znamená, že si dlouhé texty zkracuje do velice krátkých zkratek. Nikdo. Super. Tady jeden, ano, výborně. To je velký fanda. Vidím, že jsem v takové jako inovativní společnosti. Každopádně, dokážu ušetřit spoustu času, peněz, ukážeme si pár tipů. Máme desítky tisíc různých aplikací a služeb, které vám dokážou zjednodušit život. Já, jak jsem byl v tom Dublinu, tak tam byla obrovská konference pro 22 tisíc lidí a kromě toho, že tam byly vlastně přednáškové sály, kde jsem mimo přednášel, tak tam byl takový vlastně veletrh startupů. A každý startup měl takový svůj stádeček, tam představil tu svoji aplikaci a tam jich bylo 400. A já jsem ten den, já hledám do tří oblastí startupy, takže jsem tam chodil, fotil jsem si je, dal jsem si kontakty, bavil jsem se. Ten první den jsem měl asi 250 už obejtých. A tak jsem se s někým bavil a říkám, hele, kašlu na to, ten 150 si nechám na zítře. On mi říká, no ne, zítra tady bude nových 400. A pozítří nových 400. Takže tam se za 3 dny vystřídalo 1200 startupů. 1200 zajímavých aplikací pro cokoliv si dokážete představit. Od randění přes HR, po obchod, marketing, zkrátka cokoliv. Je to jenom o tom, že vždycky si musím se zamyslet, jestli náhodou ta činnost, kterou dělám, jestli se nedá dělat efektivněji a zajímat se o to. Stejně tak můžete využít už existující řešení typu šablony, ať už cenových nabídek, ať už marketingových materiálů, protože nemá smysl vymýšlet vymyšlený. Všechno, co už děláte, tak už bylo vymyšlené, takže jako přiznejme si to. A Pablo Picasso jednou řekl, že normální umělci si věci půjčují, skvělí umělci věci kradou, jo? Takže nebojte se využívat šablony, využívat už věci, které už někdo vymyslel. A nakonec, díky těm možnostem, získáte zase nové způsoby, nové možnosti v oblasti akvizice zákazníků. To znamená, to je to, o čem se tady bavíme celou dobu. A já, můžu se ještě jednou zeptat, kdo je tady obchodník? Jo, super. Protože já se na to zeptám schválně, protože všichni jsme obchodníci. Já nedělám klasický obchod. Co já dělám hodně, je, že uzavírám partnerství. A to je úplně... Ne. Neregistrované, ale...
uzavírám partnerství mezi startupy a korporacemi, uzavírám vlastně partnerství mezi korporacemi navzájem v různých inovacích. A to je vlastně úplně to samé. To samé je pro mě, když nakupuju. Já jsem byl 2 roky po sobě v Alibabě, což je vlastně největší čínská IT firma. Pomáhal jsem tam mým zákazníkům nakoupit poměrně jako hodně zboží. A vlastně vyjednávání při nákupu je skoro to samé, jak při prodeji. To znamená, opravdu prodáváme všichni a neustále. A i já vlastně teď prodávám. Prodávám vám ty myšlenky moje a to, že byste měli se začít věnovat tady těmto věcem. Takže opravdu prodáváme všichni a tady ty technologie a aplikace vám to můžou strašně pomoct. Můžete to využít jednak pro outsourcing služeb. To znamená to, abyste nedělali všechno sami. Aby když se teda necítíte na to telefonování, nepomůže vám ani třeba knížka od pana Prince, nepomůže vám ani školení, tak abyste si ho mohli outsourcovat. A to samé u dalších věcí. Šablony už jsem zmiňoval, automatizace práce, o tom jsem taky mluvil, a nakonec se podíváme na pár online a mobilních aplikací. Když se podíváme na outsourcing služeb, tak já tady ukážu jednu věc. Do jednoho našeho startupu jsme potřebovali udělat vysvětlující video, protože zákazníci často chtěli poslat mail, že ho před zkuskou a vlastně nevěděli, co si pod tím mají představit. Takže jsme udělali jednoduchou věc a udělali jsme tady takové video. No, to bylo pro zahraniční trh, ale já teďka nechci ukazovat. Já chci ukázat, že vlastně jsme to udělali tak, že jsme si koupili šablonu do videoprogramu, najali jsme si přes Odesk jednoho Inda, který nám to za $75 upravil do té podoby. Ten americký hlas nás stál 100, protože existuje portál Fiverr, kde všechny služby stojí $5. $5. A nakonec ta hudba byla drahá, stála $17. Takže celé to video nás stálo necelé 3000. Takže jsme vlastně těm obchodníkům a těm lidem, těm marketérům neuvěřitelně zjednodušili život tím, že nemuseli jako složitě vysvětlovat těm zákazníkům, o co vlastně jde. No. Takže opravdu přes outsourcing a technologie můžete pomoct tomu obchodu a můžete ho neuvěřitelně podpořit. My mimo jiné provozujeme ze společností Jobs.cz portál EasyTask na outsourcing. A vlastně outsourcovat se dají nejlépe tyto dvě věci. To znamená marketing a obchod a administrativa. Dneska, já se tam, kdo z vás využívá virtuální asistentku? Já jsem teďka přemýšlel, jestli mám říct škoda nebo hanba. Budu hodnej. Je to škoda, ale vlastně Honza, že ho taky provozuje jednu, než by... partnerství, provozování asistentek. Každopádně, já mám 4, mám 2 v Česku a 2 v Indii. To znamená, typicky jedu na veletrh do Frankfurtu a je tam 600 vystavovatelů. Takže pošlu do Indie jednoduše. Tady je seznam vystavovatelů, potřebuji najít 20 firm, které dodávají to a to a to. Musí být třeba větší než 20 milionů euro obrat a musí mít tým obchodníků. A další den mi přijde krásně zpracovaný Excel, kde jsou ty firmy ze 600, je tam vybraných 20. To samé, přijel jsem z Dublinu, měl jsem asi 140 vizitek. Takže vyfotím po 8 vizitkách, pošlu, další den mi asistentka pošle v Excelu, krásně zpracované. V Indii, ta mám 2, ta jedna je jako opravdu chytrá, opravdu dobrá, stojí $3.5 na hodinu. Jo? Tim Ferriss jednou řekl, že úplně ideální varianta je, když vystavujete faktury v dolarech, žijete za pesa a platíte v rupích. Každopádně, dá se opravdu dělat cokoliv, mimo jiné, já hodně doporučuji outsourcovat osobní věci, jako je úklidy a praní a takové. Z marketingu se dá taky cokoliv, grafika, prodej, podpora prodeje, psaní textu a tak dále. Doporučím 2 portály, samozřejmě náš EasyTask, který funguje jednoduše. Zadáte poptávku, potřebuji dát to a to a to, a následně se tam asi přihlašují lidé z celé republiky. Někdo vám to nabídne za 200, někdo za 500 a vy si pak vyberete. Nebo můžete jít na Odesk. My na EasyTasku máme 14 dodavatelů, na Odesku je jich 30 milionů. Jo, takže si můžete najít dodavatele z celého světa. Můžete to využít i, když třeba se náhodou něco nepodaří, třeba když organizujete nějaký event, nebo něco, a ty jsem nechtěl, jako vůbec nechtěl. A třeba 10 hodin večer a teďka vám klekne to, že vám někdo nedodá třeba grafiku nějakou. Takže vy si můžete jednoduše jít na Udes a zacílit to jenom na lidi z Jižní Ameriky, kde je minus 7 nebo 8 hodin. Takže jim to zadáte, jdete spát a ráno to máte na mailu. Jo, dá se krásně pracovat s časovými zónama, easy. Nebo máte takzvané mikroslužby, to znamená, to jsou služby, které si můžete koupit. Jsou to konkrétní služby za konkrétní cenu. To znamená, že
můžete si tady nastavit PPC reklamu, vytvořit si texty na prodejní nabídku a tak dále. Kliknete a máte je. Buď v Česku, anebo právě přes portál Fiverr, kde všechno stojí $5. Jo? Výborná věc. Další věc, šablony marketingových materiálů. Nevymýšlejte vymyšlené. Dneska se dají koupit internetové stránky za $15 bez redakčního systému, za $50 s redakčním systémem. Jenom tomu nahodíte váš design, postaráte podle toho obsahu. Můžete si koupit šablony letáku, tady tenhle leták stojí třeba $10. Pošlete ho grafikovi, on vám ho upraví. Nebo se tím můžete inspirovat a říct grafikovi, hele, chci něco podobného. Můžete si koupit firmní časopis, zkrátka úplně cokoliv. Pro sales, nabídky, newslettery, brožury, letáky, zkrátka cokoliv. Já dřív, když jsem chodil do firm, tak jsem vždycky dal to, že když jsem šel do nějaké firmy na jednání, prodávali jsme marketingové poradenství, tak jsem si nechal udělat vlastně takovou složku, to znamená A3, tam logo té firmy s nějakým designem a nechal jsem si to vždycky digitálně vytisknout na 3 složenou na A4. Dal jsem si tam nějakou prezentaci a šel jsem do té firmy. A vždycky, když jsem si to položil na stůl, a já jsem to dělal, když jsem šel žádat do práce ještě předtím, a oni říkali, to je naše složka, a já říkám, ne, to je moje složka. Jo? A okamžitě to vypadá jinak. A stálo mě to asi 15 korun. Jo? Nejlepší portály na šablony, tenforest.net, nebo na tiskový materiály graphic.net. Nemusíte se obsáhnout, já vám to pak pošlu. Další věc. Automatizace práce na počítači. Já bych tady o tom mohl mluvit jako hodně dlouho. Ano, ano. A mám tady jenom jednu věc, kterou určitě doporučuji. Doporučuji jednu věc. Podívejte se do své pošty, do odeslané pošty a projděte si odeslané maily. A zkuste se podívat a identifikovat věci, které píšete pořád dokola. Zjistíte, že píšete celé věty, zjistíte, s hrůzou zjistíte, že píšete celé odstavce znovu a znovu a znovu. Takže doporučuji nastavit si takzvané prediktivní zadávání textu. Telefonu je to povinnost, jo, tam nesmíte psát. Ale v počítači taky. Na Macovi to je přímo nastavení, u Windows to je teda taky trošku komplikovaněji, ale nevadí. A ono to vypadá tak, že vy si vlastně předuložíte různé texty a dáte jim klávesovou zkratku. Takže třeba mě furt někdo posílá, chce nám vystavovat faktury, takže mně stačí, že mě chce fakturační adresu, tak já napíšu FU, nenapíšu tam věc prostý slovo. A hned se mi to napíše, někdo napíše, máte málo poptávek, napíšem pop a někdo nám napíše nějaký rozsáhlý mail, tak mu chci poděkovat, nepíšu DK, jo? Poděkovat. Dá se s tím krásně pracovat, i třeba když využíváte live chat, jo, na vašem webu, bavíte se zákazníkama, oni se rozepisují a vždycky jenom DK, SPT. Dokud mi nedají svůj mail, já to můžu ukončit. Takže dá se, tohle určitě doporučuji. Druhá věc, kterou tady nemám, ale taky doporučuji, nastavte si chytrý složky. Chytrý složky zase i na Windows se teda dají jako trošku složitě nastavit. Ale funguje to tak, že doporučuji nastavit si dvě chytrý složky. Když si dáte vyhledávání, tak si můžete uložit vyhledávání. Jedna jsou poslední upravené dokumenty za poslední 3 nebo 7 dnů. Druhá jsou poslední složky, se kterými se pracovalo. Protože člověk vlastně neustále pracuje se stejnými soubory. Uloží si soubor z mailu, pak ho otevře třeba ve Wordu, pak ho zase někam přepošle. Takže vy, když si uděláte chytrou složku, kde budete mít poslední upravené dokumenty, tak nemusíte se pořád nořit do těch složek a vyhledávat je. A uvidíte, že ta složka vám stačí na 80% vaší práce. Protože tam prostě máte pořád ty poslední soubory, se kterými pracujete. A potom mobilní a online aplikace. Já, protože se tady bavíme hodně o obchodu, tak tady mám takový obrázek, kde není jenom obchod, tam prostě to řekl. Ale to je mapa kontaktních míst, neboli touchpointů. To je jedna z základních marketingových věcí. Kontaktní místo je jakékoliv místo, kde vy, váš produkt, vaše značka, váš, vlastně se dostává do kontaktu s vaším zákazníkem. A naprosto ideální je udělat si seznam těch kontaktních míst a zeptat se, jak ta kontaktní místa využívám. To znamená, kdo tady má vizitky? Kdo tady má, kromě vizitek, třeba pozvánku na nějaký webinář nebo na stažení nějakého e-booku? Jo? Proč, jako, vizitky má každý. Odlište se, jak využívám kontaktní místo osobní. Jo? Já mám vizitky a někdy dávám vlastně poukaz na kurz, na online kurz, protože vím, že když si jenom obsahuje jeden, tak bude chtít pak všechny. Jo? Easy. A na všechny tyto kontaktní místa existují aplikace, které vám s tím dokážou pomoct. A teď se na nějaké podíváme. To znamená,
Základní věc, pokud nemáte CRM systém, nechcete za něj utrácet, můžu vřele doporučit Pivio, protože je zdarma do 2 GB a dá se krásně nastavit. Další věc, kterou já využívám strašně často, protože jsem vždycky odprokrastinoval poslání důležitého dokumentu, to je jediná dobrá služba České pošty. Znáte někdo? To je marketing, jo, České pošty. To je pak jediná dobrá služba. Postservice online funguje tak, že když chcete něco poslat poštou, tak tam nahrajete PDF-ko a Česká pošta ho za korunu vytiskne a pošle ho za vás. Luxus. Další aplikace Dropbox, to znamená úschova místa. Já kdybych to měl, Dropbox je základ. Má někdo Dropbox? Když si půjdete na EasyTask, tak si můžete zakoupit někdo službu navýšení o 18 GB, asi za 200, jo. Takže můžete si to navýšit. Každopádně, je to naprosto zásadní věc, tak abych neposílal neustále zákazníkům soubory, abych jim posílal jenom odkazy, ale je to jedna z 5 nejdůležitějších věcí, které musíte mít zařízené v oblasti IT. Mně zhořel hard disk nedávno. Ano, i to se stává. U Apple? Ano, i to se stává. To je jak ta reklama na Porsche, já teda odbočím, no reklama na Porsche, jedna z mých nejoblíbenějších reklam, kde vlastně byly vítězové Le Mans za posledních 10 let a tam bylo Porsche, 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 BMW, Porsche a tam bylo, nikdo není dokonalý. Nicméně, to, co byste měli mít je e-mail, to asi všichni máme, v telefonu, v tabletu, v počítači, ale tak, aby když pošlete mail v telefonu, abyste ho měli v počítači a vice versa, jo, to je základ. Druhá věc, kalendář, všude sladěný. Třetí věc jsou soubory, to znamená, když přijdete o počítač, abyste se jednoduše nalogovali a měli tím přístup. Čtvrtá věc jsou poznámky, Evernote, abyste udělali zápis porady na tabletu a měli z toho hnedka v počítači, udělali zápis v telefonu, měli z toho na tabletu v počítači zkrátka propojeno. A poslední jsou úkoly, Wunderlist, naprosto ideální, můžete sdílet a tak dále. Když máte těchto 5 věcí, a půjčíte si počítač cizí, otevřete si v prohlížeči, jsem chtěl říct v Explore. Takže fakt pozdě. Máme to nahraný. Ne. Otevřete si 5 oken, Dropbox, Gmail, Google kalendář, Wunderlist, Evernote a pracujete, jak kdyby se nic nestalo. Jo, naprostý základ. Navíc Evernote, pokud se mi podaří přesvaknout, umí to, že umí takzvané OCR, takže vy, když si vyfotíte nějaký text, na fotku, tak on pak rozpozná ten text. Takže já kdybych si teďka vyfotil ten slide a pak dál hledat slovo z aplikace, tak to najde tu fotku. Takže když si vyfotíte smlouvy, nabídky, cokoliv, co uvidíte zajímavého, tak se to dá dohledat. Pokud posíláte newslettery, těch aplikací je hodně. Jediný mail, čím umožňuje do 2000 lidí posílat maily zdarma, do 12 000 mailů za měsíc. Doporučuju ne na úplný prodej, ale na připomínání se, na to, že zákazníkům jednou za měsíc pošlete tip na něco zajímavého. Vám to zabere 30 minut a můžete se připomenout 10 000 lidí. Jo? Neprodávejte přes maily, pomáhejte. Já každý měsíc, no to nedělám já, ale všem našim zákazníkům, a to jsou fakt tisíce, posíláme tipy. Zajímavé tipy. Jo? Tady je nová aplikace, tady vyzkoušujete toto, tady je nějaký nový biznis. Další aplikace, pokud jste aktivní na sociálních sítích, je Buffer, která vám umožňuje za prvé sdílet na víc sociálních sítí zároveň. Takže pokud jste aktivní Facebook, Twitter, LinkedIn, Twitter, že jo, to je přesně ono. No, super. Je zdarma, jo, mimo mě. A umožňuje to, že vlastně vydáte status, ono automaticky dá na Twitter a LinkedIn. Ale hlavně ho umožní řadit do fronty. Takže vy napíšete 10 statusů, třeba když se tady někdo teďka nudí, když mluvím, a najde 10 zajímavých článků, které bych chtěl sdílet se svými zákazníky, tak je všechny nažene do bufferu a nastaví si, že chce, aby se publikovali 2x denně, on mu to zítra ráno publikuje, zítra odpoledne, pozítří ráno, pozítří odpoledne. Jo, automatizace. Nedělám věci, které se dají automatizovat. Pak jsou live chaty. Doporučuji všem, to znamená, to jsou takové ty okénka, když někdo přijde na vaše internetové stránky a má tam jsme online. Klikne, baví se s vámi. To je nejjednodušší nástroj, jak získávat kontakty na zákazníky z webu. Protože my všichni chceme informace hned. Jo, já jsem na webu a když tam něco nenajdu, tak prostě jdu na jiný web. Dneska konkurence není 3 kilometry daleko, dneska konkurence je alt tabulátor. Takže opravdu, live chat funguje a jeden můj zákazník má uděláno to, že on má právě klávesovou zkratku, jednu jedinou, a nikdy nepíše nic jiného.
On má klávesovou zkratku lomeno K. A když mu někdo napíše na jeho web, tak ho napíše lomeno K a tam se napíše. Dobrý den, omlouvám se, ale kolegyně, která toto řeší, tady zrovna není. Dejte mi váš e-mail a my si vám hned ozveme. Každý mu ten e-mail dá. Takže my jsme na kávě a on říká, lomeno K. Lomeno K. A má to zařízeno. Pak jsou aplikace, toto je spíš nějakou jako organizaci času. To znamená třeba, ono to není přímo v obchodu, ale mě to dokáže zjednodušit práci. Dám příklad, já to třeba využívám, když si domlouvám konzultace. A objedná se u mě 10 startupů, dneska jsem byl třeba na ČVUT, 5 startupů. Tak já bych s nimi mohl dělat, nebo virtuální asistentka, takový ten e-mailový ping-pong. A kdy můžete, v úterý, a ve 3, a ve 2. Tady si vytvoří, tak se vám propojí s kalendářem, a vy si řeknete, chci mít konzultace ve čtvrtek od 8 do 10, označíte si to tam, každých 30 minut. A všem pošlete jenom jeden odkaz. Přijde první, zabere si 9.30, a to políčko z červená. Přijde druhý, už má jenom 3 varianty. Jo? Takže ať už děláte výběrový řízení, ať už si domluváte konzultace, toto dokáže neuvěřitelně zjednodušit práci a je to zdarma. Další, pro obchodníky, jsou dvě výborné aplikace na tvorbu cenových nabídek. Quadroller, mimochodem, mají výborný blog o obchodníčení. Quadroller a BitSketch. To znamená, strašně jednoduše si zautomatizujete vytváření cenových nabídek. Má to i funkci, že vlastně se dozvíte přesně, kdy ten člověk se na to díval. On vám to může rovnou u toho komentovat. Jo? Takže vám třeba tam ho to vyzve ke komentáři, on tam může napsat, ale je to moc drahý. Jo? A vy mu zavoláte a můžete to s ním začít řešit. A pak je další z našich aplikací, a to je aplikace Filter, která je to nejlepší pro obchodníky, co si dokážete představit. A ta funguje tak, že když třeba posíláte cenovou nabídku, přesně to bylo tadyhle a tady je to takhle, takže jsem jen poslední, jo, pojď, pár slidů, že jo. Posíláte cenovou nabídku a místo toho, abyste to poslali a nevěděli o tom, tak vlastně dáte to do Filetracku a pošlete, stáhněte si cenovou nabídku zde. A jakmile ten člověk si ji stáhne, tak vám pípne na telefonu, kdy a odkud si ji stáhl. My jsme to zkoušeli volat okamžitě, když ten člověk si tu nabídku stáhl a otevřel. A říkal, pane Třímálko, to je telepatie, zrovna to mám před sebou. Výborná věc. To je fakt dobrý, jako, fakt dobrý. V druhé generaci chystáme ji vlastně, můžete rozeslat třeba 10 lidem personalizovaný mail a vám to bude blikat. Teď si to otevřel pan Leibl, teď si to otevřel pan Třímálka a můžete reagovat, jo? Nevolat třikrát, už jste se díval, nevolal. Pak jsou této samé vlastně signály, které funguje pro Gmail. Pak máte různé aplikace, kde si můžete dát firemní nabídky, prezentace, videa, dáte si do tabletu, krásně si poskládáte, obarvíte si to firemní barvou a můžete i vlastně přímo i třeba v telefonu, když se s někým bavíte, chcete ty materiály ke školení, tak víte co, dejte mi ten mail a hned se vám pošlo. Jo, sbíráte maily, profesionálně to vypadá, funguje to krásně. A pak samozřejmě hromada mobilních aplikací, zase bych mohl mluvit dlouho. Pro obchod třeba ideální LinkedIn. Kdo není na LinkedInu? Kdo není? Jo. Ideální nástroj, jak zjistit o tom člověkovi informace. Jo. Nedělal jste náhodou v Tosu Kuřim? No dělal, jasně jo. A vy tam znáte, ne, jako znám tu firmu. Jasně, okamžitě víte, co studoval, koho zná, koho nezná, kde pracoval a tak dál. A pak jsou i takové ty, které jako přizpůsobují práci, to znamená i takové věci, jako je třeba navigace. Já nevím, jestli jenom používáte Waze, a to je aplikace na navigaci, která vám říká, kde jsou různé kolony, kde jsou radary a hlavně, vy když tam vidíte třeba na D1 kolonu, tak se můžete zeptat někoho, kdo v té koloně je. Takže kliknete, fakt jako jede to, tam vám ukazuje průměrnou rychlost třeba. A vy se ptáte, jede to nebo stojí? A někdo vám napíše, hele, radši to obětuju na 140. Jo, je to 100x lepší než český rozhlas. No a poslední, dneska už to je tak, že vlastně vy si sami můžete vytvořit vaši vlastní mobilní aplikaci. Nemusíte do toho dávat, teď se chtěl jak Horsfuk, ani 10 000, ani 5 000. Prostě jdete na Xbuilder, tam vám i středně schopnej webmaster dokáže poskládat vaši webovou aplikaci. Můžete tam mít informace o vaší firmě, objednávkový systém, věrnostní program, mapu prodeje, cokoliv. Můžete tam mít vaše obchodní materiály. Vy se na to podíváte v telefonu a jakmile jste s tím spokojení, tak se to pošle do Google Play a na App Store. A namísto toho, abyste platili 1000 nebo 10 000, tak si to vlastně platíte měsíčně, tuším 500.
Takže krásně se dá zvalidovat, jestli vaši zákazníci mají aplikaci zájem, a nebo si můžete vytvořit aplikaci pro vás, aby vám pomáhala v obchodě. Nebo můžete tam mít materiály, posílat je zákazníkům a tak dále. Takže to je všechno, přijde vám to určitě mailem, budete tam mít odkaz na jedno školení o aplikacích, online školení jednoho z našich projektů zcela zdarma, a to je všechno. Děkuji za pozornost.